17. Ach, pec nám spadla. Příjemnou zábavu. Víš, co je s košarou? Co je s košarou? Zali ho. Hlavně žádný papíry, všechny papíry ho do hajzlu, žádný psaný slovo, do toho by ses mohl zamotat. Proč já? Nevíš, proč já? Kdyby něco. Pro všechny případy. Když jsi stála u těch růží, vzpomínáš si? Našel soudruh. Ty jsi tam stála s Bilkovou a s Vagerovou. Co ti tam říkal? Soudruh tě přece zná. Byli jsme tenkrát v Lánech, na té koledě. Jak jsme pak šli parkem a ty jsi tam v závěji ztratila střevíc. On si tě přece pamatuje. Co ti říkal? Já nevím, co říkal. Já už si to nepamatuju. Co mě říkal? Nemůžeš si vzpomenout, co? Vzpomeň si, co ti říkal. Vzpomeň si. S Jiřinou Bohdalovou, která dělala zkoušku na ucho, kde bylo asi 5 nebo 6 děvčat v jejím věku a tak dále. A když jsem byl vlastně varován, že takhle přihlížejícíma kolegama, že to je veseloherní herečka, že nezvládne tento dramatický úkol, a opak byl pravdou. Naopak ten moment veseloherní pomáhal k tomu, aby ten záběr dramatický byl hlubší. Na záchodě ani ty nesmíš poslouchat ucho. Ani v koupelně nesmíš poslouchat. Ani v kuchyni nebudeš poslouchat, slyšíš mě? V kuchyni, na záchodě a v koupelně přece můžou i funkcionáři mluvit. Mauzta. Ahoj, Bedřichu. Ty seš tady? Kde bych měl být? Ale na tebe přece košara držel. Když jsem mu kejval, to ano. A měla jsi vidět, když jsem mu nekejval. Jsem ti přece říkal, jak jsme se posekali v kolegiu. Ne. To jsi mi neřekl. S Klepáčem a s Tondlem a s tím... Se Schlesingerem jsem se skoro neznal. To máš pravdu.